Můžeš mi říct, co děláš? Ondulu si vlastně nevidíš. Jako by to tady asi někoho zajímalo. Hele, radši se zajímajte o to, jak opravíte tady tu loď. A mohla by se nám říct, taky asi máme opravit? A čím? Já ještě mám kapteru. A mohla by se nám říct, taky máme opravit? A čím? Tak, můžete. Ondulu si vlastně nevidíš? Jako by to tady asi někoho zajímalo. A čím? Nebylo to přihnaný? A čím? To bylo dobrý. Ty jsi blbec. A mohla bys nám říct jak? On se usmíval u toho. Jsi na straně? Nemluvíme na straně teďko, ne? Teda já. Dobrý? Jo, tak můžeme začít. Dobrý rozcuk? Jo. Udělej si nějaký rozcuk, ty vole. Vole. To ti uskne. Ježišmarja. Já bych to zjistil úplně, jak bys to nikdy neudělal. Mně už dochází kameny, hele. Tak asi znova. Má někdo nápad, co tady budeme dělat? Já se budu opilovat, až si boholím nohy. Cože? Ty máš žiletku, ty vole, dej to sem, už se to svědí jako cháva. Mně už to svědí celý rok dlouhej. Au. Můžem. No tak po. Když jdu ty špinavý vody, tam nejdu. Když pohled trádero. Dej mi ruku. Já říkám, pojď si sednout, to je jediné, co říkám. Ne, nechci si sednout. A to je jediné, co říkám. A pak si šuškám. Nechci si sednout? Je tady bláto. To by mohlo být. Ne? Co? Není tam vidět ta noha? Neměla by být vidět ta noha, že? A ještě chvíli koukej jako před sebe, jak jsi koukal do toho lesa, tak s tou jo, rukou. Jo, tak jako se prohlížíš a... A potom rychlej cukl pát. Okay. Už natáčím to, jo. Že klidně padej. To bylo dobrý, ale. To bylo. Ale zachráníme ji. Papa spojí! Papa spojí! Jedem. Jdem? Jo. Můžeš mi říct, proč jsi rozpila tu loď? Nechci jsi na mě, ale jak se celá umazala? A jak se asi teďko dostaneme domů? Kdybyste mi neschodili v lodi, tak tady jdu! Dobrý závěr, ne? Neměli jsme se schazovat v té lodi! Jo, jasný. My za všechno můžeme být. Ty flenka. Primitive. Kdybyste mi neschodili v té lodi, ty se teďka nevýzvěme. No jasný. My za všechno můžeme být. Jo, protože se uvolí primitive. Ještě jednou. Jsem si nehet. Já mám škodný drive. Jak jako nářadíčko? Tyhle, co to je? Já ztratil, kurva, já ztratil rybu. Nemám rybu, rybu, rybu! Tady! Yeah. Na. Ty vole, ani nerozesejde ty celé. Je sliská.
jsem zase nic nechytil. Jsi takový primitiv, že nedokážeš jít ani blbou rybu. Sorry, já jsem začal smát. Já taky, jak se tam rozmáznu. Super! Dva? Ne! Co děláš? Ty vole! Boj! Bude to chytit. Jo, to bylo dobrý, hele.